Někdy nám život připadá jako jízda v autě. Jsme stále na cestě. Přesouváme se z A do bodu B a najdeme si čas jenom na krátávky, abychom bez spěchu vypili kávu a dočerpali pivo. Někdy se motáme v kruhu a připadá nám, že naše cesta nikam jde. Někdy se zdá, že život je vždycky kousek před námi. A my se ho marně pokoušíme dojet, doběhnout, dohnat. Udělali jste všechno, co vám řekli. Máte školy, dobrou práci, myslíte na budoucnost. A stejně, tahle cesta nevede nikam. Nevzdávejte, protože všichni si zasloužíme cestu, která nám přinese úspěch. Nechystáme se vám pomoct s hledáním všech odpovědí. Jsou věci, které za vás nikdo jiný nemůže vyřešit a nevyřeší. To vy sami si musíte určit směr cesty, najít její cíl. A potom se za ním pustit stůj co stůj. My vám můžeme podat pomocnou ruku, abyste v kratším čase dojeli dál. Můžeme spolu postavit dům, abyste se měli kam vracet a můžeme prodloužit vaše zastávky, aby se z minut staly hodiny a z uspěchaných káv u cesty večeře s rodinou nebo přáteli. A je ta cesta přímo před vámi. Možná se na ní každý den díváte. Sníte o ní a potřebujete jenom ty správné nástroje. Skutečné odhodlání a upřímnou podporu. Věřte mi, tuhle šanci nechcete minout.